Vítejte u dalšího dílu Appcastu. Dneska tady mám hosta Filipa Nováka z Dotykačky. Ahoj Filipe. Ahoj. A po druhé tady mám hosta Speedyho od nás z Megumetod. Ahoj Speedy. Ahoj Vrátil, zdravím posluchače. Dneska to bude zase taková speciálka, protože se nebavíme konkrétně o nějaký aplikaci, ale bavíme se o konkrétní technice, řekněme produktové technice, kterou jsme nedávno měli možnost vyzkoušet s Filipem, s Dotykačkou, a je to vlastně Discovery hloubkový rozhovory. Možná začnu, Filipe, popiš nám, co konkrétně jste u nás vlastně poptali. Zároveň jako popiš, co děláte, prosím, v Dotykačce a co jste poptali, abychom my pro vás udělali. Tak já začnu úplně Dotykačkou, předtím než začnu říkat, co jsme začali, na čem jsme začali přemýšlet. Dotykačka je pokladní systém, včetně platebního řešení. Aktuálně obsluhujeme něco přes 20 000 zákazníků, a to na třech trzích. Je to Česko, Slovensko a Polsko. Mimo pokladní systémy máme i platební řešení, to znamená zprostředkováváme platební terminály. Náš produkt Dotykačka jako taková je produkt, který je takový krabicový. Můžete si to představit jako pokladní systém ve formátu ShopTetu, který dělá e-commerce. To znamená, neděláme věci na míru, na rozdíl od vás, ale děláme krabicový řešení, který se dá implementovat vlastně všude možně. Naši zákazníci jsou ze všech různých možných segmentů, ať už je to gastronomie, retail nebo jsou to služby, s tím, že náš největší podíl zákazníků tvoří právě gastronomie. Mimo jiné máme samozřejmě i v portfoliu firmu, která dělá řešení pokladní na míru. Abyste si to dokázali představit, tak pokaždý, když jdete například do restaurace a něco si objednáváte, tak je to ten systém, do kterého se ta vaše objednávka zanáší, tak aby například i kuchař věděl, co má vyrábět, a abyste potom byli schopni zaplatit to, co jste doopravdy měli, a nemuseli z hlavy přemýšlet takový to typický, měl jsem 7 piv nebo 8 piv nebo kolik to bylo, takže tohle to děláme my. Super, vím, že vy jste vlastně na tomhle trhu docela velký, ne? Že jste asi snad jako největší pokladní systém v Česku? Aktuálně, jo. Super. My totiž máme jako samozřejmě vedle našich ofisů je restaurace, my jsme tam vlastně byli společně, že jo, kde Dotykačka běží, a je to velmi dobře rozeznatelný, protože tam velký nápis Dotykačka, takže podle toho je poznat, že to je ono. Super. Můžeš nám teda říct, co jste u nás konkrétně poptali, co jste vlastně dělali? My jsme začali přemýšlet nad komplexní problematikou, kterou jsme si vymysleli tak trošku sami v hlavě, ale současně jsme k tomu využívali zpětné vazby z trhu. To znamená, věděli jsme, že na trhu jsou určitý problémy, který ti naši podnikatelé se snaží řešit, a my jsme se rozhodli, že zkusíme zjistit, co pro ně můžeme udělat. Těch problémů samozřejmě bylo víc, proto říkám komplexní problematika, a potřebovali jsme zjistit, jestli ten problém doopravdy v tom našem trhu je, nebo to, co slyšíme, jsou čistě jenom výkřiky, protože ty jsou vždycky slyšet úplně nejvíc, a potom všichni chodí s tou myšlenkou v hlavě, ježišmarja, to je ohromný problém a to musíme vyřešit. Tady jsme si potřebovali jsme si ověřit, že ten problém doopravdy existuje. To, co jsme u vás poptávali, tak byl kvalitativní research, kvalitativní průzkum trhu právě pro to ověření. Super. Já to teďka přepingnu na Speedyho vedle. Co my jsme dodali? jak jsme postupovali? Jestli to můžeš popsat jenom, aby bylo jasnější, co teda vlastně za nás je ta služba toho kvalitativního výzkumu trhu? No, tak my vlastně máme už nějaké zkušenosti s tím hloubkovým rozhovorem a obecně s kvalitativním testováním. Takže Dotykačka by chtěla, aby jsme v podstatě nějakým způsobem dali nějaký guidance nebo i oponenturu na ty myšlenky, co měli. Vycházeli jsme vlastně z Brunela, kdy Filip měl připravený nějaký seznam jako funkcí, který měl nějaký potenciál, že by mohly být chtěný u svojí cílovky nebo i obecně u trhu. A první, co se vlastně dělá, tak tyhle funkce se musí přetavit do nějaké hypotéz. To znamená, ty funkce už jsou úplně konečný řešení a ty jako není dobrý vlastně vůbec ověřovat. To už je jako nějaký další krok vůbec v tom postupu. Takže prvně je si sestavit nějaké hypotézy, z kterých těch funkcí vychází. Když plácnu třeba nějaký úplně random příklad, tak všichni sportovci na sportovištích chtějí platit kartou, protože sebou nenosí peněženku. Úplně teoretický příklad. To je nějaká hypotéza, kterou potřebujeme ověřit. Ale
to, že by třeba jsme měli platební terminál, protože si nenosí tu peněženku, to už je řešení. Takže je třeba udělat krok zpět a nejdřív zjistit, jestli tenhle problém vůbec existuje a jestli ty funkce, které nějakým způsobem jsou vymyšlené, tak budou ty uživatelé chtít nebo jim vlastně k něčemu jsou. Takže vlastně z těch hypotéz, který jsem dal ten příklad, tak jsme se stavili nějakým způsobem otázky, které se zaměřovaly na okruhy, které by ty funkce právě teoreticky mohly řešit. A tam je vlastně hrozně podstatný neptat se vyloženě už na ty hypotézy, ale zjistit od těch uživatelů, jak to doopravdy mají. To znamená ptát se, jak teď ty věci dělají, co je pálí, jak nějakým způsobem teď vlastně pracujou, ale vůbec se neptat a nefokusovat ještě na řešení. To se má jakoby ověřit vlastně navzájem a nesmíme jim ten názor nějakým způsobem jako vnucovat. Takže pak jsme proběhli proběhlo nějakým způsobem x rozhovorů vlastně s dvěma různýma cílovkama, protože to je vlastně oboustranný produkt, který ten jsme ověřovali. A tam jsme nějakým způsobem pomáhali odvíst rozhovory a pomoct vlastně Filipem a ten pak vlastně i některý moderoval a nějakým způsobem jsme takhle si vypomáhali navzájem a i jsme spolupracovali pak na nějakém vyhodnocení vlastně to, co jsme zjistili během těch rozhovorů. Mm-hmm. Jenom pro posluchače, my nepůjdeme tady úplně do hloubky, že bychom popisovali, o co konkrétně jde, protože je to velmi čerstvý a s Filipem jsme se dohodli, že bychom chtěli ty věci držet ještě kvůli dotykačce pod pokličkou, takže budeme samozřejmě se snažit uvést co nejpřesnější příklady, které vám posluchačům případně pomohou pak třeba takovýhle rozhovory dál realizovat. Filipe, jak to šlo celý? Hele, co to říkáš? Šlo to strašně dobře. Speedy byl neuvěřitelně připravený na to, co jsme potřebovali udělat. Speedy vlastně úplně na začátku té naší spolupráce připravil kompletní dokument, jak vést uživatelský rozhovory konkrétně s kvalitativním průzkumem. Takže to jsme si úplně na začátku celý spolupráce odprezentovali, vysvětlili jsme si to, řekli jsme, co se tam může stávat, co se nemůže stávat, jaký byly úplně nejlepší postupy. Následně na to jsme právě my už v dotykačce měli vytvořený nějaký hypotézy nebo ty okruhy, které chceme řešit. K tomu jsme si vytvořili hypotézy, kterými bychom ověřili, jestli ta daná problematika je doopravdy na tom trhu. A současně jsme potom vytvářeli právě ty otázky. Mm-hmm. Je něco, co tě tam hodně překvapilo, jako řekněme, nebo kdyby tam nebyl ten Speedy, jak to připravil dobře, jak bys třeba postupoval? Hele, postupoval bych si myslím dost podobně. Nebylo by to rozdílný. Neměl bych asi tak kvalitně sestavený otázky. Mm-hmm. Měl bych je sestavený podle GPT, což jsem se snažil vlastně dělat na začátku. A já ještě jenom pro informaci řeknu, že k těm hypotézám jsme ty otázky jsem vytvořil přes ChatGPT. To jsem si potom kompletně prošel a řekl jsem si, co je úplný nesmysl, co smysl dává, doplnil jsem si to o vlastní věci a Speedy pak přišel a doplnil ještě další super otázky, které by nám ty hypotézy mohly verifikovat a vyškrtal zase další nesmysly. Super. Kvalita otázek. To ty jsi říkal, jako, že teda to byla ta zásadní věc. Speedy, co je za tebe ta magie v tom zeptat se dobře uživatele, aby ti dal dobrou odpověď? To je za mě vlastně ta největší magie, proč tam potřebuješ někoho, kdo už s tím má nějakým způsobem zkušenosti. Protože nějakým způsobem jako se pobavit se svým zákazníkem asi zvládne, předpokládám, každý, nějakým způsobem se o ně postarat, aby se tam cítili komfortně a vytáhnout z nich nějaký názory. To asi jako není problém a na to by si trofnul každý, ale myslím si, že to největší gro fakt pí v tom postavení otázek, protože tam je strašná nástraha, že když si nedáš pozor, tak hrozně snadno si potvrdíš to, co jako se snažíš zjistit. Takže tam jako platí nějaký obecný poučky, důležitý je samozřejmě klást otevřený otázky, to by ještě každý asi jako nějakým způsobem jako dál, nenavádět ty uživatele. Ale to, čem by se třeba typicky podle mě chybovalo, kdyby to dělal někdo jako z fleku a neměl o tom žádný znalosti, že by se už doptával prostě na to řešení. To znamená, ptal by se na teorii v budoucnosti, ale takhle ty rozhovory se vůbec nedávají dělat, protože to
ještě mnohem víc snižuje validitu vlastně těch výsledků. Takže tam je pro mě důležitý se ptát na přítomnost, jak to teď dělají, nebo na minulý zkušenosti. Je to vlastně obdobný, jako se teď dělá třeba na přijímacích pohovorech, že se jde po behavior, to znamená, popiš nám nějakou konkrétní situaci, ale neptáš se na teorii, protože to vlastně je jako nevalidní. A to, co lidi říkají a myslí, jak už jsem říkal minule, tak jsou odlišné věci. Takže důležité je se fakt doptávat vlastně, zapomenout ty hypotézy, které se snažím ověřit, což už směřuje na řešení, ale snažím se zjistit, jestli se to potká s tím, co ty uživatelé řeknou sami od sebe. Tam je podle mě strašně důležité vlastně se udržet a nevnukovat jim ty myšlenky, protože když to ty uživatelé sami jako nezmíní, tak to pro ně asi jako není problém. Takže to, co si myslím, že tady v tom případě pomáhá, je vzít si fakt někoho jako vlastně třetí stranu, která nemá tu potřebu si jako vlastně to potvrdit. A je dobrý ten nezávislý pohled, který nemá to zkreslení a vlastně chce to udělat validně, ale nechce si potvrdit to, co se jako snaží najít. Jo, to si myslím, jo, že je jako docela přínos. Filip přikivuje, dokážeš dát třeba příklad tohohle, ne, jako zase na nějaký úrovni, kdy můžeme mluvit, toho, kde vlastně ti to přišlo, že ses nad tím pozastavil, říkal jsi, OK, tak tohle je vlastně dobrý, že to děláme tímhle způsobem, protože nám to najednou dalo výsledky, které nejsou zkreslené. Já asi neřeknu nic konkrétně. Mně se doopravdy líbilo to, že jsem měl protistranu, která mě osvobozuje a dokáže mě odprostit od těch hypotéz, protože já u téhle věci stojím od absolutního začátku, to znamená, já jsem si to celý zjišťoval, celý jsem si to vlastně jako tvořil v hlavě, vytvořil jsem si nějaký obrázek a bylo fajn mít někoho, kdo mi to dokáže rozbít a říct mi, tady si budeš verifikovat to, co si myslíš, a to nedělej, pojďme se na to zeptat trochu jinak. Jasně, takže prostě s nadhledem nezaujatě přijít out of the box a přinést tam ty příklady. Mě by pořád zajímalo ještě, protože jsme pořád tak jako na povrchový úrovni, když se zanoříme třeba na nějaký konkrétní příklad nějakého rozhovoru, který probíhal, dokážete dát, Filipe nebo Speedy, vlastně to, kdo dřív řekne já, jak skládat, jaký je příklad třeba složení dobrý a špatný odpovědi. Já nevím, jestli to dá vlastně udělat na tom konkrétním příkladu, ale aspoň posluchačům dáme třeba takovej námět toho, jaký rozhovor za vás jako dopadl dobře, a co tam byl ten příklad tý správný a nebo špatný otázky, který... Já budu mluvit zase jako obecně. Mm-hmm. Ten klíč, který jsme tam se Speedem vytvořili, byl v tom vytvořit první otázku, zjistit vlastně nějaký chování a potom vytvořit nějakou hlubší otázku, která nám pomůže se dostat víc do té uživatelovy hlavy nebo do té hlavy toho participanta a zjistit, jestli nám v té předchozí otázce trošku jako nelhal. Takže to, na co jsme naráželi, bylo je, že jsme skrz sérii otázek zjistili, že ten participant si protiřečí a že na začátku mluví hypoteticky to, co by se mu líbilo, to, co jako říká, že rád dělá, a pak jsme se ho zeptali jako konkrétně na realitu a kdy naposled to bylo. Jak to probíhalo. A najednou nám začal tvrdit úplně něco jiného. Takže jsme věděli, že ta první odpověď byla velmi zkreslená a byla to nějaká teoretická hypotéza, to, co se tomu danému člověku líbí, a ne to reální používání. Mm-hmm. Speedy, proč ty lidi lžou? To by bylo asi jako na dlouhý rozhovor s nějakým psychologem. Psycholog je trošku koníček, takže jako by se o tom mohli chvíli bavit, ale obecně samozřejmě ten člověk je v neznámém prostředí, pozvala se ho v podstatě neznámá firma, neznámí lidi, takže už nějakým způsobem to samozřejmě zbuzuje stres a tak dále. A samozřejmě lidi se rádi přikrášlujou a vidí se jako v jiném obraze, než reálně je. Mě na to napadl konkrétní příklad, který vůbec nesouvisí a je trošku absurdní, ale první, co mě napadl, jako že se to dá připodobnit, tak je špatná otázka by byla prostě, kdyby se zeptal, používal byste GPS navigaci v telefonu, kdyby jsme měli novou aplikaci, každý ti řekne, jo, to já mám rád, já digitalizuju, prostě jsem fanoušek do těchto technologií, a pak se jí zeptáš, kdy naposled jste si použil telefon v autě, a on řekne, no tak to si teď jako nepamatuju. Mm-hmm. Tak proto se jako vůbec nedává smysl zeptat hypoteticky dopředu, jestli se jim to líbí, co by řekli, kdyby, ptát se na to řešení, ale opravdu se snažit to řešení mečnout s tím, jestli nějakým způsobem to řeší, jestli to používali v minulosti, jak ten proces dělají teď. Protože tam jakoby
to, že i něco nějakým způsobem třeba funguje, tak neznamená, že se to nedá jako třeba ještě zoptimalizovat nebo nějakým způsobem zrychlit, zefektivnit. Proto je dobrý zjistit ty problémy na cestě, ale jak to dělají teď a na jim rovnou nabízet. Vlastně, kdybychom to udělali takhle, používali byste to, protože každý je vlastně hrozně nepříjemný říct ne, protože už to nějakým způsobem je konflikt. Čo? Takže ti radši všichni kort mezi neznámýma lidma odsouhlasí přirozeně, že určitě to bych dělal, ale málo kdo ti řekne, to je ale hloupý nápad. A je tohle příklad i toho rozhovoru, co jsi říkal? Já řeknu třeba jako blíž konkrétní příklad. Uh-huh. Je to, jak kdyby se zeptal nějakého zaměstnance ve firmě, jak rád komunikuješ nebo jak komunikuješ s kolegama a on by ti odpověděl e-mailem a pak se ho zeptáš, no jak jsi naposled komunikoval se zaměstnancema ve firmě, s kolegama a on, no a jim volám, protože ten e-mail si nečtou. Jasně, jo. To dává smysl vlastně a to znamená, to znamená, že tenhle člověk, jakoby to, co jsi zmiňoval předtím, to byl vlastně ten příklad, že na začátku vlastně on vám dal nějakou informaci, kterou vy jste dokázali pak vyvrátit tím, že jste dávali hlubší otázky a zjistili jste, že on si protiřečí. Co s takovým člověkem, u kterého zjistíte, že na začátku řekl jednu informaci, pak druhou? Jak je validní ten rozhovor? Pro mě to validní je v tom, že víme, že musíme jít víc do hloubky a víc se ptát na to historické chování, jak to dělal dřív a tam dostaneme mnohem relevantnější odpovědi než z nějaké jako současnosti. To znamená jít do té otázky jako víckrát z různých úhlů a víme, že až tam najdeme tu správnou odpověď. Jasně, takže vy jdete potom jako, ne, že si odškrtáváte odpověděl na otázku jedna tohle, na otázku tři tohle a tak to zprůměrujeme, ale jakože prostě jdete teda do hloubky potom meritu a kde jste si tak jako pocitově jistý, že už to je ono, tak tam jste, jo. Není to za mě jako, že by ho to hned diskreditovalo, protože si myslím, že vlastně většina společnosti, nechci nikoho urazit, takhle přirozeně nastavená a to se ti jako bude opakovat. Takže to není tak, že ve chvíli, kdyby si zjistil, že u první otázky lhal, tak jako škrtáš celý výsledek, ale budeš brát za validní jenom to, co reálně řekl, že tak je, že tak v minulosti udělal a popsal a není to jako pocitový nebo vysněný prostě do budoucnosti. Takže to je jedna věc. Ale jako výjimečně se ti stane, jako navnímáš to, proto těch lidí tam máš víc. Jo? Na rozhovor bys měl mít na tu jednu roli 15 až 20 lidí třeba. A proto jich tam máš víc, protože výjimečně se ti stane, že prostě z toho celého člověka chytíš pocitově, že jako moc neodpovídá a to pak jako diskredituješ. Ale není to tak, že když na první dobrou ti jako zalže, že by to jako bylo něco, že to je nevalidní. Jasně. Určitě ne, je to přirozený. Existují i složitější participanti, a mě by zajímalo, jestli třeba vy jste měli teďka zkušenost s nějakou složitější personou na to, abyste ji dokázali províst takovým způsobem, jak si přejete vy v rámci toho rozhovoru. Je to tak vlastně, jak už jsem trošku naznačil, že ten člověk přichází do neznámého prostředí, nějakým způsobem na něj tlak. V některých případech třeba se dá za ty rozhovory dávat i odměna, takže nějakým způsobem i cítí, že je zavázaný třeba tobě, že musí podat nějaký výkon nebo se ti zalíbit, protože ty ho platíš. Takže tam jsou jako různý nastavení, samozřejmě lidi mají různé osobnosti a zbuzuje to v nich emoce, takováhle situace. A ta škála je široká prostě. Někdo je může být úzkostný, někdo naopak může být dominantní a bude se ti to vlastně snažit sebrat na cestí a bude on vést tebe, přestože ty seš jako moderátor. Takže tam se dá jako potkat různý věci. Vždycky je OK ten rozhovor skončit, pokud je ti to nekomfortní a už je to prostě, že to není validní, nebo ten moderátor prostě to nemusí vydržet celý. Tak vždycky je OK skončit dřív. A jsou právě různý, no. Ale co jsme potkali třeba tady konkrétně, tak někteří lidi samozřejmě jsou upovídaný, což jako nevadí, ale ty musíš pracovat hrozně, že máš nějaký vymezený čas, v obě strany prostě si na to dali nějakým způsobem, nějaký časový rámec a ten jako musíš dodržet a máš okruhy, který by si chtěl jako projít. Samozřejmě nemusíš projít každou otázku, když to bude za cenu, že jdeš do něčeho do hloubky, co chceš zjistit, co chceš dovysvětlit. To je samozřejmě legitimní, jako neprojít všechno. Ale ve chvíli, kdy máš třeba někoho, kdo seš ve čtvrtině otázek a máš polovinu času, tak tam je potřeba jako se sebe zapřením jít do i třeba nekomfortních situací a skákat třeba těm lidem do řeči nebo tak, protože potřebuješ nasměrovat zpátky k tomu scénáři a jsou lidi, kteří mají tendenci tě jako odbíhat, že už to vlastně pro tebe není relevantní třeba k těm hypotézám. Takže je potřeba to vždycky směřovat k tomu, co chceš zjistit a pracovat s tím časem. No. No a pak jsme tam měli ještě pálkaře, u toho Speedy nebyl a to je za mě člověk, který tě jako odpálkuje s každou odpovědí. Jo. Ano, ne.
A tam potom jsme přesně udělali to, že jsme to v půlce utnuli, protože jsme věděli, že to nemá smysl, tam nedostaneme nic relevantního. Jakože dáš otevřenou otázku a on řekne ne. Jo. Jak bys to řešil? Ne, neřešil. Jo, přesně. Tak, jo. Aha, okay. Jo, ten rozhovor, který nám trval s těma normálníma participantama třeba 40 minut až hodinu, tak s tímhletím jsem byl hotovej za 10. Mm-hmm. Během prvních 3 minut jsem prošel asi jako 3/4 toho dotazníku. Mm-hmm. Okay. Pánové, nevím, do jaký hloubky můžeme jít teďka jako s vyhodnocením toho, co jste zjistili. Chcete říct z toho nějaký obecný závěr? Teďka se bavím jako o té dotykačce, o kterém můžeme mluvit. Teď, Filipe, jde hlavně jako o tebe. Nějaký learnings, který z toho jsou? My jsme zjistili, že tahle ta komplexní věc je velmi diverzifikovaná na tom portfoliu klientů, který máme, a současně je to diverzifikovaný potom i u dalších skupin. My jsme vlastně dělali rozhovory jak s našima zákazníkama, tak s koncovýma zákazníkama a zjistili jsme, že je to v obou skupinách doopravdy dost rozlišný v názorech. Takže pro nás to teďkon funguje tak, že my tady máme z těchto rozhovorů nějakou metriku, víme, co si z toho odnést a jdeme dál. Mm-hmm. Jaké by byly další kroky, kdyby se vlastně ověřilo teďka ten nápad, který tam je, protože prostě teď se to tak jako stoplo. Co by byly ty next steps, kdyby to vlastně vypadalo dobře? Tak my bychom určitě šli dělat kvantifikovaný průzkumy, kvantifikovaný rozhovory. To znamená, za prvý bychom si buď na to někoho najeli, a za druhý, jak jsme největší v Česku, tak máme spoustu našich zákazníků, na který můžeme ty kvantifikované rozhovory nebo ty průzkumy vystřelit a něco jim za to dát, že nám odpovědi. Takže bychom mířili jak do našich zákazníků, tak plus bychom si najali někoho, kdo by nám s tím pomohl. Mm-hmm. Spíry, jaký by byl doporučený další postup za nás nebo za tebe? Vlastně na ty otázky scénáře v těch rozhovorů jsme vycházeli z hypotéz, ale já jsem je v tu chvíli dal stranou, aby jsme na ně zapomněli a nehnalo nás to do toho, že si je budeme snažit ověřovat během těch rozhovorů. Takže teď je dobrý se vrátit samozřejmě k těm hypotézám. A některý se nám, už jsme to vlastně vyhodnotili, některý se ověřili, některý se neprokázali, protože ty lidi třeba o tom nemluvili a některý jako byli úplně špatně. Takže je dobrý samozřejmě pozbírat ty, co se nám ověřili. Dokonce i třeba některý z těch seznamů funkcí, co byly úplně na začátku, tak jsme třeba zjistili, že existuje nějaké řešení. Ty lidi ho třeba vyzkoušeli, ale všichni ho vlastně zahodili, ty, co se o něm zmínili, což je podle mě úplně super prostor přesně jít po tom, proč, co jim nevyhovovalo a proč vlastně se nedali touhle cestou. A tam je jako prostor na to vymyslet něco, co by to mohlo zlepšit. Tam je nějaká jako díra na trhu. Jako za mě bych sloužil cílovku, protože právě tím, že to portfolio těch zákazníků je hrozně široký, tak se špatně bude trefovat nějaký společný problém. A Filip super řekl, že je důležitý nebrat vlastně rozhovory jako už konečný ověření, protože ten vzorek je furt jako malej. Takže za prvý nemáš furt tolik lidí, aby si mohl prohlásit, budou to chtít tisíce, když prostě si se bavil s 20, nemusel si trefit dostatečně rozmanitou cílovku, mohl si trefit třeba nějakou geografickou oblast, kde to je jinak a tak dále. Takže to bylo jenom nějaké ověření vlastně do hloubky, jak se řeklo, a teď by to chtěl jako na množství lidí. A taky důležitý říct, že ty hloubkové rozhovory mají vlastně jako nízkou validitu, právě protože to neuvěřuje, co lidi dělají, ale říkají. Přestože se snažíš položit ty otázky tak, abys ověřil to, co dělají, ale furt to, co ti řeknou, můžou ti lhát, můžou to vidět jinak a tak dále. Takže vlastně ta validita je nízká, proto je to potřeba ještě ověřit jako nějakým činem od těch lidí. Mm-hmm. Super, my se blížíme ke konci. Chtěl bych od vás teďka ještě od každého jeden tip, který byste dali posluchači, co se týče těch hloubkových rozhovorů. Takže nějaký buďte doporučení na to, jakože dělejte to takhle, anebo obráceně dejte si pozor, hoši, na něco. Jo, tak klidně, Filipe. Já mám možná dva. Aha, super. První, nebojte se skákat lidem do řeči. Speedy mi přišel na jednom rozhovoru trochu emočně plochej, když jsem během rozhovoru začal psát, jako co to děláš, proč ho nenecháš domluvit. Nicméně velice profesionálně dokázal nasměrovat toho zákazníka a i ten samotný zákazník pochopil, že asi mluví víc, než by měl,
ale mně to přišlo takový nepřirozený, takže tohle se určitě nebojte, určitě toho zákazníka úplně nenaštvete, že by odešel někam pryč. Záleží, že si chytíš toho agresora, ne? Nebo na ty personality. No, ty za stojík nemluví, ale hlavně tohle bylo zrovna remote, což mimochodem hloubky rozhovory je podle mě úplně v pohodě dělat remote, přestože je lepší osobně, vidíš i body language a tak dále. A tohle bylo online a tam prostě máš ten, to zpoždění navzájem těch pár vteřin, tak to je taky složitější. No. Jasně. A druhá je, odproštěte se od těch hypotéz. Musíte to zvládnout, a když víte, že to nezvládnete a nemáte na to sílu, protože tu věc jako milujete a jste doopravdy zaujatý do té věci a připadá vám to jak nejlepší nápad světa, vemte si někoho k sobě. Mm-hmm. Díky. Spíde? Mě asi napadají hlavní typy, které tady v podstatě zazněly. Jedna věc je, ano, možná vzít si někoho zvenku, kdo to nevidí tak zkresleně, aby to bylo fakt objektivní, protože každý testování, ať už kvalitativní nebo kvantitativní, si myslím, že nějakým způsobem se prostě zkreslí. Jakoby důležité je se snažit to fakt minimalizovat a zrovna u těch rozhovorů je fakt hrozně lehký sklouznout k tomu, že si potvrdím to, co chci slyšet a ještě to budu považovat jako za finální ověření, přestože jsem mluvil s 15 lidma, ale mířím prostě na 20 tisíc. Takže to je důležité jako si to fakt nepotvrzovat a nebrat to, tak určitě pokračovat ještě nějakým discovery ve stylu do toho kvantitativního. No. Dobrý. Panové, děkuju za přítomnost, účast, otázky a odpovědi. Hostem byl Filip Novák z Dotykačky a Jirka Spíde-Rychlovský ze studia Megumetod. Díky. Díky moc. Děkujem. Ahoj. Vzali jsme přepisy rozhovorů podcastů s tvůrci nejúspěšnějších českých aplikací. Tyto rozhovory jsou o tom, jak ty aplikace vytvořily a jak vlastně dosáhly s těmito aplikacemi takového úspěchu. Následně jsme z nich pomocí AI vyrobili interaktivní kuchařku, která obsahuje všechny klíčové znalosti o tom, co bylo nejdůležitější pro úspěch jejich aplikace. A tu vám teď dáváme zdarma k dispozici formou chatbota, kterého se můžete zeptat na to, co vás nejvíce zajímá z oblasti tvorby mobilních aplikací.